Nikdo není. Není, no. Ano, Karle. Oj, bravo! Proč na to šlapeme, Filipe? Offside. Ne, to je málo. Vždycky, když je odkat, to je jo, tak nechce, ale... No, jako jsem tam... Já budu teď přesadat. Kámo, no a i ve sumě. Otoč, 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 Pepo! Pojď, polož, hraj, polož, hraj! Otoč se, otoč se. Pojď, že přemůžu se natáčet. Co to přemůžu se natáčet? Já jsem to jako... Jasně. No pro. Já jsem koukal a u osmiček jsou poslední roky ceny a ty mají skóre 8-214. Střešecí mě 110. U nás 214. Za 18 zápasů 214 gólů. O tempa dostali 20. 20? Jo. Rokice. Jo. A střešou, co tam jsou, kolik pár týče poslou. Jo. No, jdu. A... Dobře, dobře, panči. Tak pojď. Co? To se stříhali po dole. Tu minutku, pojď to pěkně záček. Mám hezky na půlku. Krása. Aspoň ten gol. Jak se vám dali ten vlastně? Hrajem, nevypínáme, nevypínáme! Ten bleskej. To se mi líbí. Jakou ligu hraje Střešovice muži? Ne. Jo, tady se to zapíná. Pojď, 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 pojď! Krása. Dobře, panči, dobře. Dobře, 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 si zaseknul oba dva ten protáz. Dobře, pojď, pojď, bravo, pojď! Ještě jsem mohl oba dva ty posadit na zem, zaseknout na nohy po přední. Sofeři! Stada, stada! To řeště je tady malý, takže jdu. Doběh, doběh! To řeště je malý. Zadní na nože. Tuva!
dávej pozor. Jde koupil komar. Jak Nicky, minule. Trenér asi nemůžu. Čo byl levá horní? Kdo kopal Brába? Ten dal minule. S kým to bylo? Jo, Tamborská. Levá horní. Pojď. Jo! Tak aspoň dali ty 4.